Ahoj, tady Suzana, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to video velmi speciální, protože je to video při příležitosti prvních narozenin mého blogu. A ne, není to apríl, opravdu ne, protože já jsem si skutečně blog založila 1.4.2014, takže je to dneska na den přesně rok. A jak to lépe oslavit, než prostě soutěží? Nejprve vás tady nebudu unavovat žádnýma statistikama ani sentimentem. Statistiky totiž moc nesleduju, se přiznám, a sentiment si povoluji jenom na Vánoce, takže na to ještě nepřišlo roční období. Jenom bych vám teda chtěla na úvod hrozně moc poděkovat. Chtěla bych poděkovat všem, co čtou mé články, mé recenze, co sledují má videa, všem, co jsem jim stála za to, aby mě někde sledovali nebo odebírali, a hlavně všem, kdo svoji přítomnost na mém kanále nebo na mém blogu stvrdili komentářem, protože to je ta věc, která mě úplně nejvíc baví a nejvíc žene dopředu. Takže moc děkuju a doufám, že se tady spolu, ať už tady na blogu nebo na YouTube kanále, budeme vidět i nadále. Jo, a teď už rýmuju, takže super. Pokračujeme. Nejdřív vám teda sdělím nějaká pravidla soutěže a pak vám nakonec teda ukážu, o cože to vlastně soutěžíte. Pravidla jsou poměrně jednoduchá. Soutěž se koná zaprvé na mém blogu, takže dole máte odkaz na článek. Můžete samozřejmě mi napsat do komentářů i tady na YouTube, ale to nejsou soutěžní komentáře, jo. Takže pozor na to. Soutěž se koná od dneška, takže od 1. dubna do 17. dubna. A vyhlásím ji pravděpodobně formou článku na blogu i formou videa na YouTube 29. dubna. Pokud to bude dřív, pokud to bude díl, netrhejte mi hlavou, taky jsem jenom člověk a je to ještě za měsíc, takhle daleko úplně to neodhadnu. Bohužel soutěž je teda jenom pro ty, co mají českou doručovací adresu. Já bych strašně ráda uspořádala soutěž i pro naše jako slovenské sousedy, ale to poštovní je prostě skandálně vysoký a já jsem skandálně chudá, takže bohužel je to teda jenom pro naši českou domovinu. A samozřejmě podmínkou je vyplnit soutěžní formulář, který teda najdete na mém blogu. Soutěžní formulář na první pohled vypadá možná kapku dlouhý, není, jsou tam prostě klasická zaškrtávací věci, úplně easy. A celý se vlastně týká, je to pouhý dotazník, který se týká mé blogovací činnosti. Já tímhletím prostřednictvím chci zjistit, co vás baví, co vás nebaví, čeho byste si třeba přáli víc, co byste naopak oželeli, prostě tak nějak zjistit, jestli to, co dělám na blogu, je správně, anebo jestli byste taky chtěli něco jako jinýho. Máte prostě to teď možnost, tu moji blogovací činnost ovlivnit. A podmínkou, jedna jediná další podmínka, poslední, je kapku kontroverzní, možná kapku hodně, nevím proč. A to je, že podmínkou je sledovat mě někde, buď na Facebooku, nebo na Google+, nebo na Bloglovin. Bohužel tohle není opravdu soutěž pro YouTube, takže mi YouTube odběratelé chudáci za to nedostanou vlastně jako žádný bonus, ale nemusí se bát, protože myslím, že někdy v srpnu, září to bude rok, co budu strašit na YouTube, takže určitě speciálně jenom pro svoje odběratele tady na YouTube kanále uspořádám taky soutěž, takže se určitě máte na co těšit. Tahle soutěž je hlavně pro mé čtenáře na blogu, nejenom pro ty lidi, co sledují má videa, ale hlavně pro ty, co teda čtou mé články a mé recenze a vůbec můj blog znají. Čemuž jakoby odpovídá i ladění celého toho soutěžního formuláře. Tak doufám, že vám to jako nějak zvlášť nevadí. Co se týče podmínky toho sledování, to není nějaký trapný pokus pomocí soutěži nahnat další odběratele nebo další sledovatele, followery, já teď nevím, jak se tomu říká, prostě takhle. Ale já bych ráda, aby ten soutěžní formulář mi přines nějaké relevantní informace, aspoň trochu, a ne, aby ho vyplňovali lidi, kteří si řeknou, jo, super, prostě soutěž, tak si zasoutěžím, i když jako její blog jsem prostě v životě neviděl, tak ji tam naklikám, že všechno má v pohodě, že všechno je super a určitě jako vyhraju. Tohle je přesně ta věc, kterou bych se právě touhletou záležitostí chtěla vyvarovat.
A ještě jedna věc nakonec, pokud vám to vadí, tak prosím nesoutěžte a nepište mi jako do toho formuláře, jako že jsem trapná a prostě úplně blbá. Jo, jako zase, jako pokud chcete vyhrát tu knížku, tak to asi není úplně nejlepší jako způsob jako soutěžit a tomu člověku napsat, že jako je úplně trapný. Vážně. A vážně se mi to jako stalo několikrát, takže proto to říkám. Tak a to teda je všechno. Doufám, že to dávalo aspoň trošku smysl, jinak všechny pravidla máte černé na bílém právě v tom článku soutěžním na blogu, takže tam si to znova můžete projít. A teď se pojďme podívat, o co že to vlastně soutěžíme. Výherci budou dva a jeden vyhraje Nalezence, první díl trilogie Tetování krví od DM Cornishem. Já doufám, že tam něco vidíte, protože to je strašně hodný sluníčko. Takhle to vypadá a druhý vyhraje Přivolávání, jasně, to se mi vážně povedlo, tak Přivolávání. První díl trilogie Nejtemnější síly od Kelly Armstrong. Nejsou to asi žádné úplně jako žádné extra žhavé novinky, ale i tak doufám, že si o ně zasoutěžíte rádi a že vás ale soutěž potěšila. Ve formuláři můžete si zaškrtnout, kterou z těch knih byste chtěli vyhrát. Já jsem je schválně volila takhle, abych umožnila, aby se té soutěže zúčastnily jak holky nebo ženy, tak i muži nebo kluci, protože chápu, že jako tohle by asi jako si pánové zrovna jako moc nezasoutěžili. Nicméně tohle už je jako buď spíš jako pro kluky, anebo prostě jako pro obě dvě pohlaví je to úplně v pořádku. Tak doufám, že jsem to nějak jako vychytala. A to je teda ode mě úplně všechno. Ještě jednou vám všem moc děkuju. Přeju vám hodně štěstí v soutěži a mějte se krásně. Zase se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!